dáme si péčku. Svíčkový kahan. Dneska se podíváme na to, jak lze znázornit bezbarvé, některé bezbarvé plyny. Jedna z možností je uhořlavých plynů pomocí ohně. Na to si vezmeme hořlavý etanol, nebo taky můžeme technický líh. Napustíme si nějaké menší množství, protože ten kahan tady není příliš výkonný s těma svíčkama. Pro jistotu ještě utřeme do pláště, kdyby náhodou potřísnil, ať mi to nechytne. Tak. A tuhle baňku zadělám špuntem gumovým a skrz naskrz je trubička. Tak. Už odmala nebo v podstatě od někdy od mateřské školy se ví, že když se odpařuje voda, vzniká vodní pára nebo něco o vodní páře. A ve fyzice se bavíme o tom, že látky mají nějaké skupenství. Takže jak dokázat bezbarvé plyny? I vodní pára je bezbarvá. Když tady máme etanol, který je hořlavý, což můžu jednoduše dokázat, nějaké malé množství, ohebný zapalovač pro větší bezpečnost. Tak. A ono to tam hoří, vidíte, že hoří, a už to pálí. Tak. A pořád hoří. Dáme bokem. No a potřebujeme tady, aby jsme měli dostatek pár, takže musíme počkat, až nám začnou se vyvíjet bublinky, až to tam začne tak trošku vřít ten etanol. A ve chvíli, kdy bude vřít, my zkusíme zapálit tady ty páry, které budou unikat právě tou trubičkou. Když budou mít dostatečný tlak těch pár etanolu, budou vytlačovat nahoru a nám tady bude hořet takový pěkný kahán. Když ty páry budou mít tady malý tlak, oheň půjde dovnitř a máme z toho takovou lihovou raketu, až na to, že tady se nám to nehne, protože to je stojí na tom kahanu. Takže musíme chvíli počkat. V tuto chvíli už tady máme spoustu různých bublinek, takže už se nám tam intenzivně odpařuje etanol a vytváří se pár etanolu. Rukou samozřejmě zase, i když tady ucítím nějaké teplo nebo čichem, kde je ten důkaz? Není, nemáme ho. Takže zkusíme už zapálit. Malý tlak. Jak jsem říkal, šlo to jenom dovnitř. Musíme zase chvíli počkat a ještě vyzkoušet. Můžeme to už zkusit znovu. A teď už nám to krásně hoří. To, že hoří, co tady hoří? Kapalina je tady. Takže tohle, tenhle plamen opravdu dokazuje, že tady kapalné skupenství se mění v páru etanolu, a protože je bezbarvá, tak si to můžeme dokázat právě tím plamenem. A uhasit můžeme spouknout.